To vůbec nevěřil sám, no. Já jsem si normálně koupil Wayfook na Rangeru rád za 3 dní pět. To já ho hodil do Fortuny. Čichám bojůvku. Máš pravdu, někdo tady vapuje. A páně Gurman, to je Blueberry Sour Raspberry Elba 600 s 0% obsahem. Ale nikdo tady není. Co budeme dělat? Musíme vyvolat lockdown. Pane školní, zamkněte dveře, zalepte okna a svolejte radu do sborovny. Musíme dát dohromady krizový plán. Ano, pane. Oh. Vítám vás na krizové radě v rámci případu číslo 420. Volení na školním záchodě. Tak. My jsme začali docházku. Tak, Peřina. Tady. Pan školník. Žádková. Te. Dolák. Dobré. Lechová. Tady. Bauer. Chybí. Já hlava děravá. Já si zapomněl klíče. Za 3 minuty jsem zpátky. Ale hezký den. Tak. Když už jsme tady všichni, tak se pustíme do toho, kvůli čemu tady jsme. Dnes tady bojujeme za suverenitu a respekt této školy. My jsme elita národa, jsme přece malý Harvard. My si tady nemůžeme nějakého chuligána nechat kouřit na školním záchodě. Musíme ho najít a exemplárně ho potrestat. Ptám se vás, chceme totální válku? Chceme totální krik! To by bylo dobrý, no. Líbí se mi vaše nadšení, vaše obzvlášť, Dagmar. A tímto vás pověřuji ministryní exemplárních trestů. Děkuju, ale jak to najdeme? Kolego, doneste mi autobaterii, startovací kabely a náhodného studenta a dosadění se mi přizná, ať to udělal nebo ne. Ale to si nechte na semináře. Co kdybychom radši zavolali soukromého detektiva? Nebude to drahý. Dobrý den, to je soukromý detektiv Lorenzo Moretti? Ano? No, potřebovali bychom vyřešit případ na naší škole. Že nám pomůžete. Tak výborně, budeme vás očekávat. Jmenuji se Lorenzo Moretti. Co vyžaduje moji expertízu? Vozmi svoji topolčky, čůvak. Prosím? Máte prezůvky? A máte vízu? Dobrý den, pane Moretti. A doneslo se mi, že nějaký žák kouřil na školním záchodě. To tu přece nemůže být tolerováno. No, potřebujeme, abyste ho našel a my ho pak mohli exemplárně potrestat. Dobrá. No, tak to bude skutečný osíšek. Ale myslím, že to nějak zvládneme. Mám nějaké svědky? To nevím. No, ale mohu vám říct, že se budete muset vydat mezi studenty. Dobrá tedy. Seženu si převlek a infiltruji se mezi ně. Thank you.
Fakt jako hafoha. Já volám. A uvažoval jsem jako, jestli bych nesehnal nějaký další. Neznáš ty nějakýho, nějakýho ganžu? Kdyby si měl nějaký bukám záza. Fr, fr, to by bylo docela lid, jako. Promiň, ale fakt tak to je docela L, bratře. Ten člověk vypadá zoufale. Máme dvě speciální témata. První je patří ananas na pizzu a druhé je jak genocida morální. Některý případy. Nicméně, nejsme to hloupé hádky. Jsem tu, abych řešil případ. Nikdo z vás neví, kdo tady kouzňa? Omlouváme se, to opravdu nevíme. No, dobrá tedy. Já koukám, že vy tady snad nic zlého neděláte. Naschledanou, naschledanou. Vážení kolegové, poněvadž se stále nikdo nepřiznal, zabavila jsem všechny kufříky na výtvarku. Pokud se za další hodinu nikdo nepřizná, začnu s fyzickými tresty. OK, to máme. Začneme se second graders. Znáte všichni second graders? Ne? Jo, znáš? Jo, super. Popakujte po mně, jo? Hey, second graders, let's sing a song. Hey, second graders, let's sing a song. Song about kids that say things wrong. Song about kids that say things wrong. Don't ask English, drives me crazy. Don't ask English, drives me crazy. Tady chceš, ty za kartusáku. Já vás podezřívám. Ne, já jsem byl v České republice. Já vás podezřívám z kouření na záchodech. Aha. Hodně zadvede mi až. Já si to chceme položit pár otázek. Tak pokud je na zahradě a všichni se tady domluvíme, že to nikomu neřekne. Mě takhle jednou tady pek nastral. Jmenoval se Kennedy.
zrete, nimi se tady stejně jenom vede kává tak jistý. Musím si zakouřit na čerstvě. Vážení kolegové, jelikož se stále nikdo nepřiznal, bylo Janovi Mokrému z první F užíno to levé ucho. Bylo vystaveno na nástěnce v Atriu. Pokud se do další hodiny nikdo nepřizná, tak začne masakr. Teda, já nevím jak vy, ale já se poslední dobou úplně napím. Negavarím. Co ty? Taky si poslední době přemýšlel na sebe zavřel. Ale dneska mi do hodiny vidí nějaký Talián, už jsem najel jít nějaký brokovnici. A nemohl bych si jít učit? Ten zmrt už je zase tady. Pane, já si teď sám jen položím pár otázek, abychom mohli ukončit tohle zbytečný lockdown. Tak jestli je to tak, tak možná nejste šel s takovou zbytečnou. Děkuji. No, co vy? Tak práci. Ano. Jasné. Dobrá tedy, kde jste byli tak přibližně 3 hodiny zpátky? Je do toho něumo. Pane Hanzíku, zkuste spolupracovat. Tak na baráku, no, kde bych byl? Jo. A paní Ružnička? Kde ty bouševý star? Já kurila v toaleta. A co vy, pane Hanzíku? Pane Hanzíku, pane Dolát? Kde jsem byl já? No, já už si. Já jsem byl tam Já se tady snažím řešit případ. Tak ale, my máme do všech tvých koní, ty vejlu. Máme právo nevypovídat, takže počítám. Koukám, že tady se nic nedostupí. Vážení kolegové, stále se nikdo nepřiznal. Takže několik náhodně vybraných studentů bylo posláno do mlžné komory. Pokud se do další hodiny nikdo nepřizná, budou se tresty stupňovat. Dobrá, tady, dneska, Tando. Jestli se nepravděpodobné, že by to bylo měl z učitelského sboru,
ale prověřit vás musím. Thank you.
one day you're sitting in Paris having a cup of coffee, and terrorists roll through their haze. And the first thing next year, their brains blow. We understand it, but... Pane Doláku, mám na vás pár otázek. No tak, když to musí jít, co? Na co se mě chcete zeptat? Poznáváte tohle? To jsem si myslel. Víte, našel jsem to na školních základech. Tamhle jste tvrdil, jste předtím nebyl. No, máte pravdu, byl jsem tam. Ale nekoužil jsem. A co jsi tam tady dělal? Pokoušel jsem se tam pověst. Pane Doláku, přece nevěříte na mentální zdraví. Vy jste vždycky tak pozitivně naladěn. Vám se to zdá jako vtip? Víte vy vůbec, jaké to je? Čas nikdo nebere vážně? Ani vaši žáci, vaši rodiče, vaši kolegové. Dokonce ani školní psycholožka. Školní psycholožka nepomáhá. Nepomáhá. Když se mi to říkal, tak se mi vysmála do obličeje. Jenomže já nejsem. Já ještě všem utekáři. Čau jsem schopen. Do posud. Jste byl ten starý dobrý Lubomír a nechával do sebe kopat. Tak s tím už je konec. Pro ně budu já, ten zlej. Proč tak seriózní? Mamma mia, jste blázen! Co vy? Mám za tím přijet cipí? Zjete se tomu, já se tomu teda pak nespěju, mě se mě přijet. Přibližujte se, vy marmenti! Dobře, tu jste tak, Mark. Prvé jsem si chystala za celou pověc zelého. Lego, nechte hodit, je to pro všechny nejlepší. Jsme vás chytili. Chopte se ho! Zatracení a hejtí metriču! Já se mi nevím, čísla! Nevím! Tak jsme viděli toho chvíkána kouřícího. Ano, dobrá práce. Nicméně, musíme říct, jak asi dobře víte, ani kuže zadámo nehlabe. Toho jsem se tady připravil účtování za mé služby. Co to říkal, Petra? Pane Monety, ráda bych vám zaplatila. Normálně peněz mám. Bohužel jsme veškerý rozpočet dali do nových tásků. Staré tásy. Přináším vám velice radostnou zprávu. Chytili jsme toho chuligána. Tady nikdo nikdy nebude kouřit. Bude tady klid a mír. No tak ale, Dagmar, když už tady máme ten klid a mír, nemohli bychom zase obnovit staré, krásné, opatovské pořádky. Naopak! Škola poslední dobou absolutně prosperuje. Ještě si přitvrdíme. Dokonce na ministerstvo školství poslalo dárek, jakožto malý Harvard, nejlepší škola v Česku. Přijme se to. Maria, co to může být? Já to podívám. Cože? Ale Bauer, Urbanec! Ano, Urbanec. Tak mi říkávali. Urbanec Košat. Jako Urbanec vlasatý, abych otočil zpátky. Prohřešila jsi se proti zásadám naší školy. Nejsi hodna toho tady vládnout a tímto tě navždy vykazuje z našeho ústavu. Ukončuji veškerý lockdown a veškerá opatření. Nechť jsou navráceny kufříky, uši
pastelky a děti vyvedeny z možné komory. Ještě stočí, dokud mám na tebou ještě slitování. Prošlo by mi toho, nemej toho všetečného moredního! Jo, je to dá zase na domácí příště. Jdeme na záchody! Tak. Dobré. Počkat. Spando tady? To je ta oprávka. On nelhal, doláč se opravdu chtěl oběsit. Takže když to nebyl doláč, kdo to teda byl? Byl jsem to já.